Greetings, dear ones. I'm Kryon, a magnetic service. Zdravím vás, drazí, já jsem Kryon z magnetické služby. This is not a goodbye channel. Tohle není channeling, který vám dává s Bohem. It happens to be the last one of this day. Je to jenom poslední tohoto dne. That's all it is. To je všechno, co to je. Inside each of you, V každém z vás built in, je zabudováno, there is multidimensionality. že tam máte multidimenzionalitu. Here's what I mean. Tohle je to, co tím myslím. All of your life, Celý váš život you've lived in a few dimensions jste žili v několika dimenzích, you're very familiar with, se kterými jste velmi obeznámeni. specifically 4 of them. Zejména se 4 z nich. Height, width, depth, and time. Výška, šířka, hloubka a čas. And that is the center of everything you do. A to je střed všeho, co děláte. But the physicists will tell you that inside the atom, Ale fyzici vám řeknou, že uprostřed atomu, which is your biology also, což je i vaše biologie, there are a lot of dimensionalities. je mnoho dimenzí. At the last count, up to 27, Při posledním počítání bylo až 7. some scientists really have only identified maybe 11 or 12. Někteří vědci identifikovali možná i 11 nebo 12. But those 11 and 12, well, they have shadows of other dimensions. Ale těch 11 či 12 má stíny zase dalších dimenzí. And you only know about 4. A vy znáte jenom 4. What do the others really contain? Co obsahují ty ostatní? They are inside you, but you're not using them. Jsou ve vás, ale vy je nepoužíváte. Or are you? Nebo snad ano? What is the dimensionality of love? Jaká je dimenze lásky? Is it 4? Je to 4? And the answer is no. Ne. Love has its own dimension. Láska má svou And dimenzi. it's always there and is always part of you. Vždy je tady a vždy je vaší součástí, But sometimes it hides. ale někdy se skrývá. It's so powerful Je to tak mocné and so life-changing a tolik to mění život, that so many fear it. že se toho mnozí až začínají bát. Fear. Bojí se toho. Is it possible that you would fear the light? Je možné, že byste se báli světla? And the answer is yes. A odpověď je ano. And this is common for all humanity. A tohle má společné celé lidstvo. It is not cultural. Není to kulturní záležitost. It comes from being afraid of something you don't understand. Přichází to z toho, že se bojíte něčeho, čemu nerozumíte. This morning my partner told you of his experience with me Můj partner vám dnes ráno vyprávěl o mé zkušenosti s ním, when he gave permission to sit in the chair. když dal svolení k tomu, aby se posadil na židli. He opened the potential of another dimension, Otevřel možnost další dimenze, and is one he had never experienced. takové, kterou nikdy nezažil. He knew what love was, human love. On věděl, co to je láska, lidé milují. He had children. Měl přeci děti. He knew what that was like. On věděl, jaké to je. Oh, but he had never felt the love of God. Not really. Ale nikdy nezažil lásku Boha. Ne, opravdu. It supersedes anything you have ever felt. Přesahuje to cokoliv, co se když zažili. And that's what we gave him. A to je to, co jsme mu dali. Just a little. Jenom trochu. When he sat in the chair, Když se posadil, he felt something. něco ucítil. And all he could do was weep. A dokázal jenom plakat. That's what it's like. Takové to je. It's almost like you suddenly are aware of what you missed. Je to, jako kdybyste si najednou uvědomili, co vám chybí. You're suddenly aware of a giant truth that's really there. Najednou si jste vědomi obrovské pravdy, kterou tam máte. And it was part of you all along. A ta přitom byla celou dobu s vámi. And yet humans are afraid of it. A přesto se jí lidé bojí. Fear is such an interesting thing. Strach je taková zajímavá věc. Did you know what the definition of fear is? Víte, jaká je definice strachu? Truly, it's the absence of light. Je to ve skutečnosti jenom absence světla. It's the same definition that we give for darkness. Je to stejná definice, jakou poskytujeme pro temnotu. The absence of light. Absence světla. We've given this sample, this metaphor, many times.
Tuto metaforu jsme použili už mnohokrát, but never in your language. ale nikdy ve vašem jazyce. If you collect a number of people in a dark place, Pokud shromáždíte na temném místě hromadu lidí, they really can't see much of each other. příliš se neuvidí. They might see the immediate person to their left or to their right. Možná uvidí člověka, který stojí těsně vedle nich. You might call it a safety group. You know each other. Můžete to nazvat bezpečnou skupinou, vzájemně se znáte. But you know there are some other humans that you can't see just over there. Ale víte, že tam někde jsou lidé, které nevidíte. And so you start fearing them A tak se jich začnete bát, because you don't know what they're going to do. protože nevíte, co udělají. And some may want what you have. Někteří z nich mohou chtít to, co máte vy. And you start then competing for resources A pak začnete si vzájemně konkurovat ohledně zdrojů, because you really don't know who they are. protože vážně nevíte, kdo oni jsou. And that is how humanity has survived for years. A takhle lidstvo přežívalo po celé roky. Let's say suddenly in this dark place, Řekněme, že náhle na tomto temném místě a person lights a match. nějaká osoba rozsvítí světlo. Now a match does not have that great of a light. Sirka nemá zas tak moc světla, But if it's dark enough, ale pokud bude dostatečně temná místnost, that little bit of light goes a long way. pak i takové malinké světlo urazí velmi dlouhou cestu. And suddenly many can see. A najednou mnozí mohou vidět. You can see the other groups dimly, but you can see they're there. Můžete vidět další skupiny, sice jen tak mlhavě, ale uvidíte je. And you're not quite as afraid, are you? A už se zase tolik nebojíte, že? Now at this point in time, V tomto okamžiku v čase you ask the question, si kladete otázku. are people looking at the light that was generated, or are they looking at the match holder? Dívají se lidé na to světlo, které bylo vytvořeno, nebo na toho, kdo nese tu sirku? The answer is they have no idea who lit the match. A odpověď zní, že vůbec netuší, kdo má tu sirku. All they see is light. Oni vidí jenom to světlo. Someone else decides to do the same. Někdo další se rozhodne udělat totéž. We like this effect, this match. Tento efekt sirky milujeme. And so now two are lit. Takže nyní svítí už dva. And the light seems to be exponential. It gets brighter. A zdá se, že to světlo se začíná exponenciálně šířit, je více jasno. Who is the match holder? Kdo je ten, kdo drží tu sirku? You don't know. Nemáte tušení. All you see is light. Vy vidíte jenom to světlo. And through time, many have matches. A v průběhu času měli mnozí tu sirku. And you start to know the other people. A vy začínáte poznávat ostatní lidi. And you realize they're just like you. A uvědomíte si, že jsou jako vy. They're afraid too. I oni se bojí. The more light that exists, Čím více světla existuje, the less fear there is. tím méně je zde strachu. I just gave you the history of the future. Právě jsem vám předal historii budoucnosti. How can you have history of the future? Jak můžete mít historii budoucnosti? Because, dear ones, I've seen this before. To protože už jsem to viděl dřív, drazí. Some of you are lighting that match Někteří z vás rozsvěcují tu sirku in places that were dark before. na místech, která byla dříve temná. And you're changing your culture, A měníte tak svou kulturu, humanity, lidstva, the planet itself. samotnou planetu. And I want to tell you something. A já vám chci něco povědět. Nobody knows who you are. Nikdo nemá tušení, kdo jste. They only see the light. Vidí jenom to světlo. What are you afraid of? Čeho se bojíte? You afraid they'll see you? Bojíte se, že vás uvidí? They won't. Neuvidí. They'll only see the light. Uvidí jenom to světlo. This is a metaphor for higher consciousness. Tohle je metafora pro vyšší vědomí. It's a metaphor for that which you would do with other people. Je to metafora pro to, co uděláte s ostatními lidmi. How you treat others. Jak s ostatními zacházíte. How you treat fear. Jak zacházíte se strachem. What are you afraid of? Čeho se bojíte? Fear will stop light. Strach dokáže zastavit světlo. Fear will stop love. Strach dokáže zastavit lásku. Did you know that? Věděli jste to? And so the question of the day is this. A tak dnešní otázka zní. How much love can you receive? Kolik lásky dokážete přijmout? Are you really afraid of the love of God? Opravdu se bojíte Boží lásky? What have you got to lose? Co můžete ztratit?
There are some who will say, well, Kryon, you've told me things that my church doesn't agree with. Někteří řeknou, Kryone, říkáš mi věci, které mi moje církev neříká. Dear ones, the church will evolve as well. Drazí, i církev se vyvine. It will. Vyvine se. We are not here to pull away anyone's faith. Nejsme tady proto, abychom komukoliv brali jeho víru. There'll come a day when you see the master of love far differently than you do now. Nadejde chvíle, kdy budete mistra lásky vidět úplně jinak. And he will be just as grand and beautiful and loving as ever before. A on bude ještě víc nádherný a ještě více milující než kdykoliv předtím. And you'll see the reality of the master of love. A uvidíte realitu mistra lásky, Who came as a human being který přišel coby lidská to bytost, show you what you could do. aby vám ukázal, co vy sami dokážete. That's beautiful. Je to nádherné. And there'll come a day when the church will agree. A nadejde den, kdy i církev bude souhlasit And they will teach you a bude vás učit what he said o tom, co opravdu řekl and what he taught. a co vyučoval. As he walked this planet, Když kráčel po této planetě, it seemed that flowers grew at his feet, stálo se, že mu květiny vyrůstají přímo pod jeho nohama, that animals were drawn to him, že zvířata za ním jdou, that healings were part of his daily life, že léčení bylo součástí jeho každodenního života. and he could change physics. A on dokázal změnit fyziku. And that, dear ones, A to, drazí, is DNA working at 85%. je DNA, která pracuje na 90%. That's the design. Takový je plán. Beautiful. Je nádherný. Maybe a little different than you thought I'd say. Možná trochu jiné, než jste si mysleli, že řeknu. There are so many things you were taught Učili vás velmi mnoho věcí, that diminish the beauty of God aby zmírnili lásku Boha. and that humanize systems that are not meant to be humanized. Poličtili systémy, které neměly být poličtěny. This is not a goodbye channel. Tohle není channeling na rozloučenou. We sat in front of an audience in Italy V Itálii jsme seděli před publikem and we gave them information a předali jsme jim informaci, that they needed to hear kterou potřebovali slyšet, about the family that is the soul. o rodině duše. Some of you may have read it, Někteří z vás to možná četli, but you've never felt it, ale nikdy jste to necítili. not like you can here. Ne tak, jako to můžete cítit tady. What's happening in this room? Co se děje v této místnosti? Do you feel the energy perhaps would lighten a bit? Cítíte, že se energie trochu prosvětluje? It's a time perhaps of the heaviness that you have to be lifted a bit. Možná je na čase, aby se ta těžkost, kterou jste cítili, pozvedla. A light perhaps will appear in your life. Možná se ve vašem životě objeví světlo That is hope where there was no hope before. a naděje tam, kde dřív žádná nebyla. Oh, but there's more. Ale je toho mnohem víc. You have so much help. Máte tolik pomoci. What were you taught about being spiritual? Co vás učili o spiritualitě? You got to go for it alone. Musíte si pro ní dojít sami. There are stairs to climb that you have to do, suffering that you have to do. Jsou určité schody, po kterých musíte vystoupat, určité utrpení, které musíte zažít, To gain God's favor. abyste se zalíbili Bohu. And dear one, all of that is man-made. Ale drazí, to všechno je stvořeno člověkem. You have God's favor. Vy už máte zálibu v Bohu. And you do not have to be alone in this journey. A na této cestě nemusíte být sami. Some will hear the channels and say, well, I like what Kryon is saying, but it sounds like a lot of work. Někdo řekne, no slyším, co Kryon říká, ale vypadá to jako hodně práce. I got to change the paradigm of my thinking. Musím změnit paradigma svého myšlení. I have to ignore what I was told. Musím ignorovat to, co mě učili. I may have to go against the grain of my friends, what they believe. Musím jít proti svým přátelům a tomu, čemu oni věří. A little too much for me, some say. Někdo říká, to je na mě až moc. What are you really afraid of? Čeho se vážně bojíte? Are you afraid of peace? Bojíte se míru? Are you afraid to live a long life without drama? Bojíte se toho, že budete žít dlouho bez dramatu? And some are. A někdo opravdu se toho bojí. What if I told you you don't have to do this alone?
Co kdyby vám řekl, že to nemusíte dělat sami? Oh, I'm not talking about the help you're going to get from the other side of the veil. Já ale nemluvím o pomoci z druhé strany závoje. That's God. To je Bůh. I want to talk about those around you who never left. Hovořím o těch, kteří nikdy neodešli. Those around you who never left. Těch okolo vás, kteří nikdy neodešli. There's another system, dear ones. Existuje další systém, drazí. I hope you haven't heard this Já doufám, že jste to dosud neslyšeli. because it's going to change your life. Protože to změní váš život. You have a multidimensional soul Máte multidimensionální duši. and it's eternal. A ta je věčná. So why do you think that it's singular, like in a box? Proč si tedy myslíte, že je singulární, jako by byla v nějaké krabici? You realize that is a human idea. Uvědomujete si, že je to lidská představa? Call it soul in a box. Říkejte tomu duše v krabici. It's in your body. Je ve vašem těle. And then you pass over and it's over there. A vy potom umřete a najednou je tam. It's on the other side of the veil for a while. Nějakou dobu je na druhé straně závoje. Then it comes back into your body. A pak se vrátí zpátky do vašeho těla. Live a human life. Žije lidský život. Goes to the other side of the veil. Vrátí se na druhou stranu závoje. Soul in a box. Krabice, duše v krabici. That's very 4D of you, isn't it? To je od vás velmi 4D, že? The soul can be everywhere. Duše může být úplně všude. Remember? Pamatujete? It's a piece of God. Je to kousek Boha. Remember how God can listen to a billion prayers at once? Pamatujete, že Bůh dokáže vyslyšet miliardu modliteb? Does that tell you a little bit about maybe, just maybe what your soul can do? Ukazuje vám to jenom možná, co by taková duše mohla být a co by mohla dokázat? Here's the information you should know. Tady je informace, kterou byste měli vědět. Right now, Právě teď, as you sit in the chairs, zatímco sedíte na těchto židlích, your soul is in many places. je vaše duše na mnoha místech. Maybe you don't like that, Možná se vám to nelíbí, but it is. ale je tomu tak. Why don't you take the biggest part of it? Proč si na chvíli nevezmete tu největší část? Your higher self. Své vyšší já. Where is your higher self? Kde je vaše vyšší já? Well, you would say, I'm not really sure. Možná řeknete, nejsem si doopravdy jist. It's someplace higher. Je na nějakém vyšším místě. Would you agree Souhlasili byste, that part of your soul is probably on the other side of the veil? že část vaší duše může být na druhé straně závoje? It's the higher part. Je to ta vyšší část. It's the divine part Je to ta božská that část, also lives with you. která také žije spolu s vámi. My goodness, it's in two places at once. Páni, je na dvou místech zároveň. Does that bother you? Je vám to nepříjemné? Now you're beginning to understand a little more. Nyní začínáte chápat trochu víc. It's not a soul in a box at all. Není to vůbec duše v krabici. The box that your soul is in is called the universe. Té krabici, ve které je vaše duše, se říká vesmír. Here's what I want to tell you. Tohle vám chci říct. You have an agreement. Máte smlouvu. And it's an agreement in love. A je to smlouva o lásce. Not just biology. It's an agreement in love. Není to smlouva týkající se biologie, je to smlouva o lásce. It's a multidimensional agreement. Je to multidimensionální smlouva. And so many don't know it. A mnozí to nevědí. You're not ready to examine it. Nejsou připraveni to zjistit. Nobody ever really told you about it. It's just too magnificent. Nikdo vám o tom nikdy neřekl, je to až příliš velkolepé. And here's the agreement. A tady je ta smlouva. When you pass over, Až zemřete, part of your soul remains on this planet část vaší duše zůstane na této planetě with the ones you love. s těmi, které milujete. It merges with their soul. Splyne s jejich dušemi. Kryon, how can that happen? How can you have a merging soul? Kryon, jak mohou nějaké duše splynout? Multidimensionality is not something you know about. Multidimenzionalita není něco, o čem byste věděli. Don't try to figure it out. Nesnažte se na to přijít. Just understand the magnificence of what I'm telling you. Jen pochopte tu velkolepost, o kterém vám vyprávím. Part of you stays with your children. Vaše část zůstane s vašimi dětmi.
Part of you stays with others that you loved who are not even biologically related to you. Část zůstane s těmi, se kterými nejste ani biologicky spřízněni. Your best friends, your mates. Jsou to vaši přátelé, vaši partneři. And when you pass over the veil, Až překročíte závoj, part of your soul stays with all of them. část vaší duše zůstane s nimi všemi. But what does that mean to you? Co to pro vás znamená? I want you to figure this out. Chci, abyste na to přišli. Everyone you've loved and lost Úplně každý, koho jste milovali a ztratili, has placed part of their soul with yours right now. umístil svou duši do té vaší právě teď. Mothers, fathers, sisters, grandparents. Matky, otcové, sestry, prarodiče. And for some of you need to hear this right now. A někteří z vás to právě teď potřebují slyšet. The children you've lost I děti, které jste ztratili, are still here. jsou pořád tady. Can't you feel them? Co pak je necítíte? When you're alone sometimes at night Když jste občas v noci sami and you have the thoughts of those that you've lost. a myslíte na ty, o které jste přišli. It's not just you in sadness. Nejste to jen vy, kteří smutní. Grief goes away eventually. Ten smutek nakonec odejde. What remains is beautiful. A to, co zůstane, je nádherné. More than just memory. Je to víc než jenom vzpomínka. Some of you can hear their voices. Some of you can smell them. Někdo z vás slyší i jejich hlas, někdo cítí jejich vůni. It's almost like part of your biology, they were still here. Je to jako by část jejich biologie byla stále tady. Because they are. Protože tomu tak je. You are not going through this evolution alone. Skrze tuto evoluci neprocházíte Your sami. ancestors are here. Vaši předci jsou tady. Those you've loved and lost are part of your soul. Ti, které jste milovali a ztratili, jsou součástí vaší Almost duše. like a cheering section that you have. Je to téměř jako nadšená část, která We told you oslavuje. this. First time we channeled, we told you this. Poprvé, když jsme channelovali, tak jsme vám řekli tohle. You're never alone. Nikdy nejste That's sami. what it meant. Tohle to znamenalo. We told you this. Říkali jsme vám to. We said, go ahead, get in the closet, turn off the light and shut the door. Říkali jsme, jen si vlez do nějaké skříně, zhasni světlo a zavři dveře. Pretend you're alone. Předstírej, že jsi sám, You're not. ale You nejsi. can't be. Nemůžeš být. They're all there. Všichni jsou tam s tebou. Just like you will be for your children. Stejně jako vy budete pro své děti. I want to give you some advice. Chci vám dát radu, Because this was never shared with you. protože tohle jsme s vámi nikdy In nezdíleli. an older energy, Ve starší energii. this is advanced information. A tohle je pokročilá informace. Soul in a box, that's easy to understand. Je snadné pochopit duši v krabici, But not this. ale ne tohle. I want you to start telling your children this. Chci, abyste to začali říkat svým dětem. Someday when I'm not here, Jednoho dne, až tady nebudu, don't worry, nemějte si starosti, because I'll always be with you. protože budu vždycky s I'll tebou. give you signs in your sleep so you'll know. Dám ti ve tvém spánku znamení, aby si Let věděl. your intuition find me. I'll be there. I'm part of you. Dovol, aby mě tvá intuice našel. Jsem tvojí součástí. And then you can tell them about the first law of thermodynamics, A pak jim můžete vyprávět o prvním zákonu termodynamiky, where you cannot destroy energy, že není možné energii zničit, but you can change it. ale vy to můžete změnit. And in that dimension, which is love, A v dimenzi, která je láskou, it's filled with this. je toho plno. So beautiful. Je to tak nádherné. I want you to feel it. Chci, abyste to cítili. Let your own experience validate this to you. Ať vaše vlastní zkušenost tohle potvrdí. Unless that is, you're afraid. Pokud se tedy nebojíte. And why would you be? Ale proč byste měli? It's true. Je to pravda. They're not gone. Oni nejsou pryč, Because the soul cannot die. protože duše nemůže zemřít. And the soul is not single dimensional. A ta duše nemá jenom jedinou dimenzi. It's everywhere. Je úplně všude. So who is the entourage in here now? Kdo je tedy ten doprovod, který je tu s námi? Who would you like it to be? Kdo byste chtěli, aby tu byl? Perhaps it's the ancestors who lived here before you. Nejspíš jsou to předci, kteří zde žili před vámi.
Maybe the ones that went through the wars, Možná ti, kteří prošli válkami suffered greatly, a obrovsky trpěli. are all here. Ti všichni jsou tady. Looking upon this group and listening to this. Dívají se na tuto skupinu a poslouchají to. And if you could feel them right now. A pokud je právě teď dokážete cítit, they're a cheering section. velmi tady oslavují. And they're saying, light the match. A říkají, zapal tu zápalku, Light the match. rozsvít tu sirku And watch things change. a sleduj, jak se věci mění. This is not a goodbye channel. Tohle není channeling na rozloučenou. You see, that which is Kryon is always there. To, co je Kryon, je vždycky tady. It doesn't happen in a chair with a man. Neodehrává se jenom na židli s tímto mužem. It's part of a series of angelic help Je součástí série andělské pomoci, that wants to push you into the light která vás chce dotlačit směrem ke světlu and have a coherence here a mít tady koherenci, that you'll never forget. na kterou v životě nezapomenete. You never forget. Nikdy na ní nezapomenete. Never forget. Nikdy nezapomenete. Never forget. Nikdy nezapomenete. And so it is. A tak to je.